zpátky. Je v pořádku? Žeň 20 táců a bude tvoje. Dobře, kdy a kde? Do večera se ti ozní. Zár, co je? Zár, potřeba bych počít nějaký lové. A kolik asi? Asi tak 20 tisíc. To jsi si posral, ne? We'll be right back.
Takže ti na té děvce záleží. Kde? V dobrých rukách. Celou dobu byla v dobrých rukách. Povídám, kde je? Nechceš nám ji ještě pár dní nechat? Nejdřív se trochu čukala, ale pak se jí to celkem líbilo.